Co tu na
jsou Vánoce, protože tady vidím dárečky za stromečka. Potom tu mám nějakou fotku, kterou asi fotila moje mamka, protože ona hrozně ráda fotila vždycky různý koruny stromů a tak. Že tohle jste určitě její dílo. Stará.
Prostě řovala, malý pavián. Jako budu muset koupit mojí mamce asi
přišlo ty šaty.